Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Kdo mě ještě neznáte, tak jsem Renáta, jsem slabozraká, masíruju, baví mě natáčet videa, natáčíme s kočkama, jak trénujeme pomocí pozitivní motivace za pamlsky, takže moje kočičky dokážou i povelit, co dokáže třeba pes, takže se taky můžete podívat na ty videa a můžete to vyzkoušet s vašima zvířátkama, trénovat, dá se trénovat s každým zvířetem pomalu. Mám tam i video, jak jsem trénovala lamy, kozy, lišky pod vedením Františka Šusty, což je hrozně jako zajímavý. Takže to jsem se taky učila, bylo nás tam víc, takže jsme se učili jako ve skupině, jak správně pracovat se zvířaty. No a taky natáčím různý holy ze second handu, nebo různě z obchodů nakupujeme s kamarádkama ve slevách, takže i kde je co levnější, takže nekupujeme úplně draho, baví nás i móda, takže nějakou módu najdete, pak nás baví i batikovat s kamarádkama, takže najdete i postup, jak batikovat šaty, trička a podobně. No a dnešní video měl být rozhovor s mým mužem, s Jiřím Hofmanem. Je to legenda 100-kilometrových pochodů, jelikož už chodí 100-kilometrové pochody 35 let. Už jich má nachozeno skoro 1000. Jo, jenomže já jsem chtěla udělat ten rozhovor a manžel říkal, že ne, že uděláme rozhovor, až těch stovek opravdu bude mít 1000, což bude někdy na jaře. Asi se bojí, aby ho někdo ještě nepředběh, nebo já nevím, jo. Já jsem mu říkala, videa se natáče každý týden, že jo. No, takže jsem si říkala, že necháme muže být a že vám řeknu něco já o pochodech dálkových, jak jsem začínala chodit, co mě k tomu vedlo a moje takový nějaký úspěchy, kterých jsem si nejdřív jakoby neuvědomila, že vlastně jsou to nějaký úspěchy, nějak jsem se vždycky podceňovala, že jako nejsem dost dobrá, že bych měla jako dělat lepší a lepší výkony, jo, a vlastně vždycky mě bavil pohyb v přírodě. Jako malá jsem nikdy jako nesportovala, začala jsem sportovat, až mě bylo 20 let, začala jsem chodit do přírody, začala jsem chodit výlety, nejdřív jako s důchodcema, že jsem se tak jako rozchodila, chodili jsme i s tátou a s bráchou, chodili jsme do 30 kilometrů a já jsem pak našla nějaké jakoby prostě nějakým kalendáři, většinou ty pochody bývají v kalendářích turistických akcí, tehdy před 25 lety, když já jsem začala chodit, možná to byl, taky jsem to našla v tom kalendáři turistických akcí, že se jde nějaký 50-kilometrový pochod, pocházím z Brna, takže jsem si našla pochod v Brně v Medlánkách. No a vyrazila jsem sama na tu túru a hodně mě to nadchlo, našla jsem tam kamarády a jeden ten kamarád mě říkal, že se chodí i 100-kilometrový pochody. Jo, ten 50-kilometrový pochod to většinou ujdete přes den, že jsme třeba vyráželi v 6 jako ráno a v cíli jsme byli třeba ve 4 odpoledne nebo večer, no ale ten 100-kilometrový pochod, ten se vlastně chodí. Většinou se startoval, co já jsem chodila dřív, tak většinou se startoval večer, výjimečně ráno. A když se startoval večer, tak se šlo přes celou noc, přes celý den, jo, sbírali se různý kontroly, aby opravdu ten pořadatel věděl, že jsme to ušli, takže buď se nějakou fixkou udělala nějaká značka, že on tam rozvěsil různě fixy a tou fixou jsme si to označili, nebo jiná kontrola, třeba razítko v restauraci, v hospodě, takže se museli plnit tyhle ty všechny kontroly, jo, a pak, když se došlo do cíle, tak člověk dostal diplom, někdy nějaký odznak nebo něco takového. No a hodně mi to začalo bavit. Vlastně na svém prvním 100-kilometrovém pochodu jsem poznala svého muže, Jiřího Hofmana, to ho určitě znáte, protože on opravdu chodí pořád a každý týden a nic ho nezastaví. Jo. A pak jsem s ním chodila
3 roky, každý týden 100-kilometrový pochod. Takže mám asi taky nachozeno skoro 100-kilometrových pochodů, akorát, že dřív se to šlo, chodilo trošku jinak, než té v této době. Dřív se chodilo hodně v noci po silnici, ve dne v terénu většinou a teďka v téhletý době se to jmenuje spíš než pochody, tak říkají tomu ultratraily, protože jsou to závody, teďka všichni běhají, ne jako dřív, že se prostě chodilo na pohodu a dřív se spíš chodilo z hospody do hospody, což byla legrace a teďka spíš všichni závoděj, aby byli první v cíli, jo, což mi ani teďka nějak extra moc nebaví. Mě bavilo spíš to dřív, když se chodilo z hospody do hospody. A chodili jsme většinou všichni dohromady ve skupině, což teďka úplně není, na pochodech. No a jak jsme chodili takhle ve skupině, tak se vyprávěly různý vtipy a vždycky měl někdo nějakýho panáčka, nějakou slivovici nebo něco, což jsme takhle taky hodně jako pili. Jo, kolikrát jsme byli v jedné hospodě a na konci vesnice byla druhá hospoda, tak jsme vlezli do další hospody, což jako mě docela bavilo. No a pak vlastně jsem se i dozvěděla, že se i běhají ultramaratony, což mě začalo docela lákat, jelikož jsem i na těch pochodech hodně běhala. Pak jsem začala chodit běhat i třeba do lesoparku, trénovat a docela mě to právě lákalo, že bych se zúčastnila nějakého ultramaratonu si vyzkoušela. Což jsem na to začala taky trénovat, jo, a i jsem vyhrála nějaký poháry, i když nejdřív jsem si to nějak jakoby neuvědomovala, že prostě, že jako je to dobrý, že jakože jsem dobrá, jo, spíš jsem to brala tak, jako že jsem se při tom běhu a při tom sportu odreagovala, vypla jsem hlavu, brala jsem to jako takovou psychoterapii vlastně. Takže když jsem třeba byla na nějakém běhu, běhala jsem třeba 24 hodin v kuse, tak jsem opravdu jakoby tak jako meditovala a opravdu to bylo i jako taková jako očista, taková psychická, jo. A můžu vám ukázat něco z těch pochodů. Dřív se na pochodech sbíraly i různý záznamníky. Takže se třeba plnily v České republice hrady třeba, nebo zámky, nebo rozhledny, jo, co prostě jako různý oblastní záznamníky byly, že když se nazbíraly ty razítka prostě z toho místa, kde to vlastně bylo, třeba, že se nazbíraly různý ty hrady, jste si prošli, dostali jste tam razítko a když jste to splnili několik těch hradů, tak jste dostali odznak jako hradník, jo. No a nebo třeba rozhledny, nebo třeba taky byl hospodník, jo, to se sbíraly hospody a když se třeba v různým kraji prostě nazbíraly ty hospody, tak se dostal odznak hospodník. No, manžel to takhle hodně sbíral i třeba smírčí kříže, studánky, pomníčky, to bylo hodně okolo Brna se to sbíralo, jo. Já jsem teda taky sbírala občas nějaký záznamník, třeba tadyhle cukrárník. Jo, to bylo něco pro mě, protože mám ráda sladký, takže tam bylo, já vám ukážu, jak to vypadalo v tom. Takhle vypadal například ten cukrárník odznak promyslné turisty, což jsem já. Tady mám nějaký i číslo. Jo, tady koukám třeba část Prahy, to jsem nesplnila nic. Tady mám Středočeský kraj a vždycky takhle se napsal, z jakého pochodu to bylo, kolikátýho to bylo, rok 2003. No a tady máme Zámecká cukrárna a takhle se plnily všechny kraje. Královéhradecký kraj, jo, vždycky jste dostali v nějaký cukrárně, jakoby to razítko. Ne vždy razítko měli, jo. Takže to bylo takový jako Jihomoravský kraj. Takže takhle podobně vypadaly všechny ty záznamníky. Jo, vlastně na stejném principu.
A ono, jak bylo hodně těch záznamníků, tak už jsme si z toho občas dělali srandu, že už se plní kde co. Prostě, jak máte cukrárny, pak byl tanečník, třeba, že se plnily taneční zábavy, kdo navštívil kde jakou taneční zábavu a pak dostal oznak tanečník. A v našem turistickém klubu jsme udělali takovou recesi, že jsme vyrobili záznamník záchodník, takže se plnili veřejný záchody, kdo navštívil veřejnou toaletu, a dokonce se našli někteří turisti, kteří to opravdu se snažili plnit, což mě opravdu hlava nebrala, protože šli někam navštívit veřejný záchody a chtěli po té hajzlbábě, že jo, aby dala razítko, že jo, a teď ona koukala, co to chtějí, že jo, to razítko, že jo, na veřejném záchodě, jako to. Takže taková legrace. No a takhle byly ty záznamníky, pak se získávaly různý medaile za ty pochody a za ty běhy. No a mě prostě, jako v té přírodě, mám ráda přírodu a prostě ten pohyb v přírodě je super. No a hodně jsem pak běhala. Můj muž taky hodně běhal, ten běhal ještě i předtím, že on je i mistr České republiky, i světový poháry různý vyhrával. Jo, takže jsem si říkala, já bych taky chtěla vyzkoušet prostě takhle jako běhat. A vlastně na jednu stranu jsem se snažila mu prostě s ním držet krok, jo, prostě s chlapem, no. Takže občas to úplně taky nešlo, ale zúčastnila jsem se různých závodů, tak vám ukážu ty poháry, který jsem vyhrála na těch běhách. Jinak to tričko, co mám na sobě, tak to je z běhu ze Slovinska. 75 kilometrů jsem běžela ve Slovensku. A ukážu vám ještě ty poháry a něco vám k tomu řeknu. Tento pohár je z 24-hodinového běhu. Ten se běžel v Kladně. Tadyhle cedulka. Je to z roku 2005 a to jsem za těch 24 hodin naběhala 167 kilometrů. Což na mě bylo dost, jako. Tento pohár je též 24-hodinového běhu. A to jsem vyhrála druhé místo, ale přesně kolik kilometrů to už nevím. Těch 167 kilometrů za těch 24 hodin je můj rekord vlastně. A to jsem běhala i v noci, i ve dne, i když pršelo, cokoliv. Tady nějaký malý pohár, to bude asi z 12-hodinového běhu. Tento pohár z 24-hodinového běhu. Druhé místo, rok 2004. No, já jsem běhala před... Opravdu před těma 20 lety jsem běhala. Teď už běhat nemůžu, teď mě bolí noha. Jelikož jsem si asi tu nohu úplně jako přitížila. Tak jak se říká sportem k trvalé invaliditě, že jo? Mám ostruhu. Byla jsem na uzařování a doufám, že začnu zase trošku sportovat, ale ultra už neplánuju, ultra běhy. Toto je... pohár z mistrovství České republiky v Břeclavi. Jinak nevím přesně, který pohár jsem vyhrála, když jsem běžela jednou ve Stromovce. 12-hodinový běh, tak jsem můj rekord na 12 hodin je 101 kilometrů. Což jsem opravdu běžela 12 hodin v kuse. Teď už bych to nedala. Toto je pohár ze světového poháru. Bylo to v Brně, se běžel dvoudenní běh. Toho se zúčastnil můj manžel, který za dva dny naběhal 360 kilometrů. Za dva dny, což je teda neskutečný. A já jsem tam běžela 12-hodinový běh a byla jsem asi třetí. Naběhala jsem 99 kilometrů v té hale. Bylo to na výstavišti v pavilonu Z. A vlastně z toho světového poháru známe Fernanda z Brazílie, kamaráda. Takže...
Ten u nás bydlel před 20 lety a teď u nás chvilku bydlel. Tohoto poháru si vážím asi nejvíc. Je to z evropského poháru na 75 kilometrů běh ve Slovinsku. Běželo se mírně do kopce, 75 kilometrů. A to jsem doběhla první z 24 žen. Což dlouho mě to nedocházelo. A vlastně jsem si toho začala vážit až teď. Že jsem něco takového zaběhla. Takhle dobře. Vlastně do té doby člověk furt chce něco jakoby si dokázat, jo, jakoby sám sobě, aby si víc věřil a tak. A hlavně mě to bavilo, že jo, nebo v té přírodě ten pohyb, takže a vůbec jakoby mě nedošlo, že jako to můžu vyhrát. A vlastně tu paní, co běžela přede mnou, jsem předběhla asi 2 kilometry před cílem. Což jako teda bylo zajímavé. Takže to je za první místo na evropském poháru. Z 24 žen jsem doběhla první. Což jako bylo úžasný. A je to z roku 2003, takže před 20 lety a před nějakými 20 kily, 30 kily. Teď jsem o 20 let starší, o 20 kilo těžší. Ještě vám povím, jak takový ultraběh probíhal. Takže ultraběh se startoval většinou třeba v poledne a bylo to na 24 hodin, takže se běželo přes noc, občas bylo i horko. Bylo to vlastně na třeba kilometrovém okruhu, když to bylo v Kladně na Sletišti. A stále se to běhá, takže se můžete zúčastnit klidně, jo? No a bylo to, je to na kilometrovém okruhu, pak nějak jednou za 4 hodiny se to otáčí, abyste se nezamotali. Nezamotala se vám hlava, tak se to otočí zase druhým směrem, že se běží. Je tam občerstvovna, je tam masérna, je tam i nějaký lékař, jo? Takže jako zázemí tam je veškerý, můžete si kdykoliv jít odpočinout nebo jít spát podle vás, ale prostě když nejste na trati, tak se vám nenačítají kilometry. A tam jde o to, že kdo udělá víc kilometrů, když je to jako limitovaný časem 24 hodin, 12 hodin, 48 hodin, i 4denní běh se běžel, nebo běhá stále 4denní. Takže když tam nejste na té trase, tak se vám nenačítají kilometry a tím pádem na vás může někdo udělat ty kilometry a kdo má nejvíc kilometrů za tu časovou dobu, tak je vlastně vítěz a pod druhý místo, třetí místo. Takže takhle to je. A když je to vlastně třeba jako trať 75 kilometrů, což jsem běžela ve Slovinsku, to se běželo z Celje, do Dolgarské doliny, pořád podél potoka takovýho, trošku mírně nahoru, tak občas je nějaká občerstvovna na trase, sice to tam nebylo nějak extra hodně těch občerstvoven, ale nějaká občerstvovna tam byla. No a vlastně zase vyhraje ten, kdo má nejrychlejší čas, že jo? Takže já jsem těch 75 kilometrů uběhla za 8 hodin 26 minut, a bylo to vlastně 400 metrů převýšení nahoru, takže mírně jakoby do kopce. Takže jsem doběhla první, ani jsem to jako nečekala, že jo, nevěděla jsem, že je někdo přede mnou nebo za mnou, to jsem nevěděla, jak to tam vlastně je na té trati, jo. A byly tam taky, že jo, kontroly, které se musí plnit, kdežto na těch 24-hodinových běhách a na 12-hodinových běhách vám prostě odškrtli vždycky, když jste udělali kolečko. To bylo před 20 lety, jo. Teďka už možná jsou nějaký čipy nebo něco, že si dáte čip na botu a běžíte prostě takhle jako tohle, no. Takže jinak jsem dřív sbírala i razítka různý. Jo, tady mám takhle záznamník s razítkama, jo. Jo, to je můj takovejhle jako záznamník, teďka už to moc nezbíráme, ty razítka, ani manžel to nezbírá, on měl kolikrát takovou velkou bichlu a s tou chodil jako po chody, takže se táhl s těžkou tou, jo.
Jo, a opravdu ty razítka občas byly jako hrozně hezký. Nevím, jestli to vidíte na tom. Jo, vidíte? Jo. Takže opravdu hezký razítka. Jo, dokonce jsem měla svoje osobní razítko. Tady někde jsem měla i podpis. Takovej, jo. Vám ukážu podpis. Jo, tadyhle mám taky. Razítka. Takhle. Jo, a kde pak máme ten podpis? Pod někoho známýho podpis, víte? Tak to bylo asi v tom prvním sešitku. Takže, pak vám tak ještě něco ukážu. Jo. Jo, tady. Jelikož masíruju už asi 15 let a pracovala jsem i na rehabilitační klinice na Malvazínkách, tak jsem masírovala i prezidenta Václava Havla, tak tady mám od něj věnování. Jo. Tak to je taky takový úspěch, takový, taková medaile. Takže to je taky dobrý. On byl docela příjemný, pan Havel. No a pak jsou různý ty odznaky. Chodili jsme i etapový pochody Českou republikou, což bylo na 10 let. A celou Českou republikou jsme prošli křížem krážem. Bylo to asi pro 100 lidí. Tady je odznak, jo. Takže těch odznaků bychom měli mít asi, já nevím, hodně, hodně. Jo, ale někde je mám ve sklepě, takže... Ty pochody Českou republikou, to už se moc nechodí, bylo to vždycky pro 100 lidí asi, bylo to vždycky první 14 dní v červenci, pořádal to Petr Vachut, Fénix Brno Medlánky, klub českých turistů, a každý den jsme tam těch 14 dní chodili asi 50 kilometrů, taky jsme plnili kontroly, jo, ale měli jsme to vždycky na celý den, my jsme se ještě vždycky někde podívali na zámek, nebo hospody jsme navštěvovali, že jo, to je potřeba doplňovat. No a jako bylo to docela náročné těch 14 dní chodit těch 50 kilometrů, jo, že pak už ke konci už jsem byla taková jako hodně, hodně unavená, že jsem už i prostě člověk stává každý ráno v 5, že jo, pak jsme ještě tam pařili večer, jo, tak jsme pili víno a panáky a to, no a když se pak ráno proberete v tom spacáku, úplně to vyřízený, že jo, po tom alkoholu, tak jste rádi, když jste na trase a když to pak vystřízlivíte, že jo. No, takže to bylo docela náročná ta akce, byly tam i taneční zábavy, takže jste tam mohli splnit i ten turistický záznamník tanečník, jo. Což jako je jako má taky super, jo, a opravdu všech tam poznal na těch pochodech tak super lidi, jo, jako, který byli fajn, nebo jsou fajn, jo, že opravdu, jako si člověk užije legraci a jako fakt to bylo jako super, no. Teď vám ukážu diplomy, jak to vypadá takový diplom. Tak, diplom je kus papíru. Tohle je z Mukařovské stovky, kterou jsem šla. Možná před 5 lety jsem to šla, jestli je tady datum. No, to nevím, jestli. 2018, takže ještě v roce 2018 jsem občas šla nějakou stovku. Ta Mukařovská stovka tady na diplomu je 115, ale ve skutečnosti, jelikož jsme trošku možná zabloudili nebo něco, tak jsme měli asi 125 km, což bylo docela dlouhý. To jsem šla i v roce 2018, pochod Boubín, Libín, Kleť. A ten nám taky naměřil asi 122 kilometrů, jo, ale to bylo docela náročný. Bylo to na Šumavě vlastně, že jo, Boubín, Libín, Kleť, to je Šumava. No a vyrazili jsme v 11 večer, to ještě bylo docela hezky. A ráno začalo pršet a furt pršelo, pršelo, pršelo. A mě hrozně bolely nohy a říkám, tyjo, no, já se na to normálně vyprdnu, já to nepůjdu, to nemá cenu, jo, a říkám, prosím tě, muži, říkám manželovi, prosím tě, nevíš, kde tady něco jede, že bych jela do Prahy, a mu říká, no, tak tady ti jede asi za 4 hodiny nějaký autobus a budeš asi 5x přesedat a pojedeš asi 6 hodin do Prahy, a říkám, no, to není možný, to je strašný, no, tak půjdu teda ještě dál, teda, tak dobře.
Takže jsem šla dál a furt se to takhle opakovalo. A říkám, že mě bolej nohy, já podjedu, odjedu a zase. No a to je, takhle budeš muset jet složitě, jo. A já říkám, no tak já teda ještě jdu. Pak už mě ty nohy skoro přestaly bolet, jo. A když jsme byli na nějakým 90. kilometru ve Volarech, tak už jsme to měli jenom nějakých 25 kilometrů do cíle, jo. A já jsem to psala nějak na Facebook, že, jako že už to vzdám, že prostě že pojedu s pořadatelem a do cíle. No a Olaf, kamarád, se pořadatel pochodu, mě říká, ne, to ještě dáš těch 25 kilometrů, to ještě dáš, jo. No a já říkám, no ale prostě, aby jsme nešli jenom sami s mužem, protože on to je docela takový depresivní, muž moc nepovídá. Jo, a my když prostě jedeme takhle sami, tak kolikrát se i bojím, jako v tom lese a tak, jako v noci. No a my jsme vyrazili teda ještě s jedním kamarádem, pochodníkem. A teď začalo sněžit. A teď sněžilo, napadlo hromadu sněhu během chvilky. Takže se nám zavály i značky turistický, takže jsme tam bloudili. Než jsme trefili na ten bobík, na ten malý kopec, tak jsme tam bloudili a všechno možný tohleto. No a pak, že půjdeme na Boubín a teď vánice sněhová, teď já měla pláštěnku a teď to foukalo a teď mi to takhle přelítlo přes hlavu ta pláštěnka a říkám manželu, já tě zabiju, co to je tohleto za trasu, no to je strašný. Tak jsem nadávala. No nakonec jsme v 8 ráno došli do cíle, jo, vlastně se to startovalo v pátek v 11 večer a došli jsme v pátek v 11 večer se to startovalo a došli jsme v neděli v 8 ráno. Takže jsme celou dobu nespali, že jo, to se jako moc jako na těchto těch pochodech nespí. No, takže jsem se pak z toho léčila celý týden. No a tak to byly takové moje pochody poslední, které jsem chodila třeba stovky před nějakými 5 lety. Ještě jsem stovky šla, jo. No ale pak prostě jako nějak v únoru jsme byli na plese, měla jsem tam vysoký boty, jo. A tam jsem si úplně odrovnala tu nohu a teď asi rok léčím nohu. Tak doufám, že se zase nějak rozchodím, abych aspoň na něco krátkého mohla třeba do přírody, třeba na nějakých 20 kilometrů by mě stačilo pokochat se, podívat se, jo, nějak tak jako, jo, už nemám v plánu běhat nějaký ultramaratony a tyhle ty hrůzy nesmyslný, jo, to nechám na manžela. No a manžel, až nachodí těch 1100, tak snad vám taky něco poví o těch pochodech. Jo, manžel je vždycky každý víkend pryč, já si tady můžu dělat mejdany s kamarádkama a manžel chodí pochod, že jo, takže si to užije taky, já si to užiju tady taky s kočičkama a s kamarádkama a tak, takže to je paráda taková. Teďka ani pochody moc nechodím, jelikož jsou čím dál víc náročnější, jakoby teréně. A jelikož víte, že já špatně vidím, kdo ještě neviděl moje brýle, tak vám ukážu moje brýle, jinak nosím kontaktní čočky, které jsou super na sport, jo, je to úplně úžasný, ale ukážu vám ty brýle, jenom abyste viděli, takhle mám silný brýle. Na levý oko skoro nevidím, takže opravdu, když se furt chodí někde po šutrech v noci, prostě náročný terén, kořeny, všechno, mě to hodně dlouho trvá, než to projdu. Manžel mě vždycky asistuje, vždycky mě říká, tamhle je tohle, abych to prostě prošla, že jo, takže manžel už prostě ví, že mě musí nějak jako navigovat. No a takže už mě ty pochody tak nebaví, protože prostě na tu trasu nevidím, že jo, no pořádně. Takže kolikrát pak někde spadnu nebo něco a to opravdu nemusím. Takže takhle, pak jsem měla i svoje osobní razítko, jo, tady mám svoje osobní razítko, tady mám taky svoje osobní razítko, možná to mám někde v tom záznamníku vyobrazený ty moje razítka, že bych vám to ukázala, jo, tady Renča Bezděková, jsem byla za svobodná, takhle s baterkou,
Jo. To mě navrhl malíř Petr Vachůd, ten je z klubu českých turistů. A ještě jsem tady měla takový razítko. Jo. Tak to bude asi tady. Non-stop pohybu, protože jsem dřív hodně plavala, posilovala, běhala, takže mám takovýhle razítko. Jo, a dřív jsem mi přecvičovala akvaerobik. A to už mě nějak jako nebaví vést různé skupiny, to už radši si chodím cvičit sama. A teď mám v plánu, ta noha už je lepší, tak chci zase začít chodit na fitbox, kamarádka přecvičuje fitbox, pak chci začít víc posilovat a sportovat, tak doufám, že se mi to podaří nějak. Vám možná začnu s váma od ledna, že jo? Ale to protože já se nemohla teďka, jo? Já jinak sportuju celý rok, nejenom, že v lednu si dávám předsevzetí nebo tak, to ne. A jestli byste měli zájem, tak vám i natočím, jak takový fitbox vypadá, protože kamarádka přecvičuje, takže bych natočila, jak přecvičuje, jak já se snažím taky trénovat. Protože on je to taky docela dobrý relax, bouchat do pytle a kopat, jo, to jako doporučuju, když jste nasraný nebo tak, jo. Děkuji, že jste se podívali na dnešní video, jestli se vám video líbilo, budu ráda, když mi dáte odběr nebo like. A jestli máte dotazy na manžela, video bude až na jaře, až udělá těch 1000 stovek, tak klidně se ho můžete zeptat, on si to zatím připraví. A jinak dejte vědět, zda taky sportujete, zda vás mě baví pochody, nebo zda rádi chodíte do přírody, nebo mě můžete dát taky nějaký nápad, něco, co bych mohla vyzkoušet. A mějte se moc hezky, ahoj!